Poznáte to velice rychle. Otázka zní, kdy ho otravujeme a kdy jsme, kdy vlastně už ho to nezajímá. V okamžiku, jak uhne očima, už je to nezajímá. V okamžiku, jak se začne do země, do stropu, na pou, do prav, doleva, už stačí. V okamžiku, kdy je upřímný, dívá se na to oči. No? Další věc je, to je zase otázka psychologie. Když se díváte na člověka a díváte se mu do očí, když se mu zúží panenky, co se stane? Je agresivní. Když se roztáhnou, tak jak malé dítěče. Víte, to je parasympatikus a parasympatikus.